Dobrý den. Nedávno jsem si lámala hlavu nad tím, jak ještě dětem hodiny českého jazyka a angličtiny ozvláštnit. A je pravda, že většinou beru inspiraci v anglických učebnicích anebo na webu. Tam jsem také narazila na číselné spojovačky. Ty ale většinou bývají pro samostatnou práci, když žáci od puntíku k puntíku spojují čísla. No a já jsem si říkala, že by bylo zajímavé právě vypracovat takovou spojovačku se slovy. Na této stránce už vidíte mou spojovačku do angličtiny. Blíží se Halloween, takže je o netopírovi. No a žáci by podle diktátu tady měli spojit věty. Potom si samozřejmě ty větičky přečtou, přeloží a řeknou, o čem vlastně se dozvěděli. Pojďme si už teď společně takovou spojovačku vyrobit. Já jsem si vložila dýni z galerie Smart Notebooku. No a připravím si pero, vyberu si nějakou kontrastní barvu s obrázkem a zvolím trošičku silnější čáru. Tak a budu vytvářet puntíky. Dýni jsem si celou opuntíkovala, no a teď už můžu začít popisovat a doplňovat písmena nebo slova. První puntík jsem si zvětšila, aby děti věděly, kde začít. Možná, že budeme pracovat podle diktátu, ale myslím si, že oni už potom pochopí taktiku a postup a potom vlastně budou pracovat samostatně. Teď už stačí jenom seskupit objekty, které mám na pracovní ploše. Mám z toho jeden objekt. Ještě změním barevnost textu na černou. Doplním si grafické obrazce a další písmena, která tvoří tajenku v angličtině. Také jsem si napsala pár úkolů pro děti, protože z tohoto chci vytvořit pracovní list. Takže z horního objektu, který už mám seskupený, společně s tím spodním, vytvořím jeden objekt, dám seskupit. A jednoduchým přetažením umístím celý tento objekt do Wordu. Dopíšu potřebné údaje a takhle může vypadat můj halloweenský pracovní list. Děkuji vám za pozornost a u dalšího videa se těším na slyšenou.